Dobrý den, dámy a pánové, je tady další video, které vám pomůže připravit se na zkoušku A2, kterou potřebujete, když chcete dostat trvalý pobyt v České republice. Konkrétně ve videu najdete příklady otázek, které můžete dostat v úloze 1 v části mluvení. Oficiální informace o zkoušce najdete na www.zkouškaa2.cz. Jestli jste ještě neviděli moje další videa, najdete je v playlistu na YouTube nebo na mých stránkách ilearnczech.com. V úloze 1 části mluvení musíte odpovědět na 10 otázek a odpovědět musíte jednou celou větou. To znamená ne jedním slovem, ale taky nemluvit dlouho. Otázky nebudete vidět, ale budete znát téma otázek. A všechny otázky mají téma z běžného, to znamená z normálního, každodenního života. Hlavní okruhy témata jsou bydlení, cestování, denní režim, jídlo a pití, nakupování a služby, počasí, práce, volný čas a zábava, vzdělávání a zdraví. Ke každému z těch témat teď uvidíte a uslyšíte 10 různých otázek. V předchozím videu už bylo 100 otázek, takže teď je dalších 100. A jestli chcete, na www.janaslav.cz můžete koupit PDF materiál a v něm 330 otázek a také příkladů odpovědí. A tak taky podpoříte tenhle YouTube kanál. Budu moc vděčná. Děkuju. A teď už pojďme na otázky. První téma: moje město. Ve kterém městě bydlíte? Jaké je vaše město? Jak dlouho ve městě žijete? Proč v tom městě bydlíte? Jak ve městě cestujete? Co se vám ve městě nelíbí nebo co je tam problém? Jak vypadá okolí města? Co se nachází blízko vašeho domu? Co ve vašem městě chybí? Jak často chodíte nebo jezdíte do centra? Téma 2. Cestování. Co je váš oblíbený dopravní prostředek? Jak často někam létáte? Kde jste byl nebo byla naposledy na dovolené? Kam obvykle jezdíte autem? Kdy jste naposledy jel nebo jela na kole? Kdo ve vaší rodině jezdí na motorce? Jak rychle jezdíte v Česku po dálnici? Jak dlouho máte řidičský průkaz? Odkud nastupujete do vlaku? Co musíte zaplatit, když jedete bez jízdenky? Téma 3. Můj víkend. Jak často o víkendu pracujete? V kolik hodin normálně vstáváte? Co obvykle snídáte? Kde většinou obědváte? Kdo o víkendu vaří? Od kdy do kdy můžete odpočívat? Co o víkendu nemusíte dělat?
Co o víkendu rád nebo ráda děláte? Na co se díváte v televizi? Jak pozdě chodíte spát? Téma 4. Jídlo. Kde nakupujete jídlo? Jak často chodíte do restaurace? Na co máte alergii? Kdy vaříte? Co jste včera večeřel nebo večeřela? Kam půjdete na nákup? Jak obvykle platíte za jídlo? Kterou zeleninu máte rád nebo ráda? Které jídlo vám nechutná? V kolik hodin obvykle obědváte? Téma 5. Oblečení. Kde nakupujete oblečení? Jaké oblečení rád nebo ráda nosíte? Které oblečení nesnášíte? Co je vaše oblíbená barva? Co máte teď na sobě? Co nosíte v zimě? Co nosíte v létě? Jaké boty máte rád nebo ráda? Co je vaše oblíbená značka oblečení nebo bot? Kam chodíte, když máte oblek nebo kostým? Téma 6. Počasí. Jaké bylo včera počasí? Jaké je teď počasí? Jaké bude počasí o víkendu? Jak často se díváte na předpověď počasí? Jaké oblečení nosíte v zimě? Kdy byla naposledy bouřka? Kolik je dnes stupňů? Co padá v zimě? Jaké počasí je na podzim? V kterém ročním období jezdíte na dovolenou? Téma 7. Zaměstnání. Co je vaše povolání? Kdo je váš zaměstnavatel? Jaký je váš nadřízený? Máte nějaké podřízené? Jak často pracujete přes čas? Jaké pracovní pomůcky používáte? Jak moc je vaše práce nebezpečná? Kolik peněz chcete vydělávat? Jakou máte pracovní smlouvu? Kde hledáte práci? Téma 8. Volný čas. Kdy máte normálně volno? Které svátky rád nebo ráda slavíte? Kam jezdíte na výlet? S kým chodíte na procházku? Koho nejvíc navštěvujete? Na jaké filmy nebo seriály se rád nebo ráda díváte? Jak dlouho normálně odpočíváte? Kolik máte doma knih? Jakou hru rád nebo ráda hrajete? Kde obvykle sportujete? Téma 9. Cizí jazyky a čeština. Kolik jazyků umíte? Které jazyky umíte? Kdy jste se začal nebo začala poprvé učit cizí jazyk? Kde se normálně cizí jazyky učíte? Jak často se učíte cizí jazyk? Co vám nejvíc pomáhá, když se učíte cizí jazyk? Jak dlouho už se učíte česky? Proč se učíte česky? Co je pro vás v češtině těžké? Kde obvykle mluvíte česky? Téma 10. Nemoci a doktoři. Jakou vážnou nemoc už jste měl nebo měla? Jaký úraz jste v životě měl nebo měla? Jakou nehodu jste někdy měl
nebo měla? Jak často chodíte k lékaři? Jak dlouho jste byl nebo byla v nemocnici? Ke kterému lékaři jdete, když vás bolí zuby? Jaké léky bere člověk, který má alergii? Jak se léčíte, když máte virózu? Co musíte mít, když chcete jít v Česku k lékaři? Co doktor udělá, když máte zlomenou nohu? Nebo jak doktor léčí zlomenou nohu? To bylo všechno. Doufám, že to pro vás bylo užitečné a že jste zkusili na všechny ty otázky odpovědět. A více užitečných videí a cvičení najdete na www.ilearnczech.com. Jestli se vám video líbilo, budu moc ráda, když mě podpoříte, dáte mi like, začnete odebírat novinky z mého kanálu Learn Czech Online, a nebo, jak jsem řekla, si něco koupíte na www.janaslav.cz. A přeju vám hodně štěstí u vaší zkoušky. Mějte se krásně, nashledanou.